Květen Lada. Změnili jsme dekorace, posunuli jsme se do druhé čtvrtiny roku, duben, květen, červen. Tady nám vládnou červené barvy, barvy milenky, protože když se rozdělíme ten náš kalendární rok, 12 měsíců do 4 segmentů, tak tady jsme v tom červeným, v tom mileneckém segmentu. Duben, květen, červen. Takže tady jsme v té plnosti, v tom vrcholu. A v tom vrcholu přichází i velký svátek lásky a sexuality. V tom byl pozdní večer, 1. máj, večerní máj byl lásky čas. A skutečně noc z 30. na 1. května, nebo z 1. na 2. května, 1. na 2. máje, je tradičně spojována se svátkem Beltane. O Beltane koluje spousta velmi zajímavých povídek a mýtů a jaksi takových doslechů, co se tam dělo. Jeden z možná nejznámějších je ten, že to byla noc, kdy se tončilo kolem ohni v maskách, aby si nikdo nebyl úplně jistý, kdo je kdo, aby ta pozemská identita najednou nebyla tak důležitá, a kde se sundávaly snubní prsteny tak, aby jednu noc v roce všichni měli absolutní volnost v tom, koho se vyberou za partnera. Pro jednu noc, pro rok a den, anebo na celý život. S tím, že ta jedna noc se považovala jako ta posvátná, kdy Bůh slunce se spojí s bohyní matkou, aby ji oplodnil. A na tom, jak velký, jak velkolepý, jak povedený budou tady ty oslavy, jak moc vášnivé budou, tak od toho se odvádělo to, jak moc plodna bude zem, jak moc velká bude úroda. Takže opravdu v tu noc ten kolektivní zájem toho, aby jsme přežili jako kmen, aby ta úroda byla velká, aby to spojení božské mohlo proběhnout ve své nejvíc velkolepé podobě, se považovalo za důležitější než ty osobní vazby. Než kdo je s kým zrovna jak. A samozřejmě ne všude, předpokládám, a ne ve všech obdobích, Beltane se praktikoval takto volnomyšlenkářsky, ale koncept toho, že to byla noc, kdy se tančilo kolem ohně, kdy vášeň se zvedala, že jo, v těch krásných teplých dnech, většinou, kdy všechno rozkvetle, všechno voní, zvířata se k sobě dvoří, tak vlastně jako lidi v Beltane se jenom tak jako kdyby následoval impuls přírody. To je nejkrásnější proměna tady těch staroslovanských a jako vůbec staropahanských mýtech, že jsou takové logické, že vycházejí z toho, co je. A květen skutečně je ten svůdnej, romantický, zamilovaný čas, když vyjdete na Petřín, tak to je hned vidět, obzvlášť když vyjdete večer. Každopádně Beltane byl svátek lásky, sexuality, vášně, taky partnerství. Když se skákalo přes oheň v páru, tak si pár mohl dát slib. A ten slib se dával na jednu noc, na rok a den, což byl tradiční takový ten sňatek na zkoušku, jak nám bude. Za rok a den buď to obnovíme, anebo se rozejdeme. Myslím, že taková velmi zdravá tradice, no, anebo na celý život. Slovanská bohyně, která se pojí k tomuhle z tomu období, je jich víc, ale ta nejznámější je Lada. Zase lingvistika. Slovanské jazyce jsou fenomenální v tom, že často se nezachovaly ty příběhy, třeba v psané formě, ale všechno se to zachovalo ve slovech. Že Lada. Ladit, ladnost, vyladit, jo, harmonie, krása. Vlastně všechno je to obsažené v tom sladit. Jo, když dva lidi se sladí dohromady, můžou být v harmonii, můžou být spolu, můžou se spojit. Takže ta ladnost je velmi zřetelná v kráse, která je přisuzována Ladě. Lada je ta milenka, ta nejvíc šťavnatá, plodná, v tom největším rozkvetu své sexuální a své přitažlivé, své ženské, krásné i tělesné vlastně podoby, v tom, co naše společnost dneska považuje za to nej. Budeme se bavit v pozdějších videích o tom, proč to není vůbec nej, protože každá bohyně nej pro to svoje dané období. A naše dnešní obsese s tímhletím, s touhletou fází ženského života je velmi omezující, protože velká moudrost spočívá i v úplně jiných časech, například u stařeny. Nicméně tady stojí Lada. A Lada se znázorňuje jako nádherná, většinou obklopena červenou, červenou růžovou, těma klasickýma barvama lásky a vášně.
A její doména je vše, co se týká naší lásky k sobě samozřejmě, také naší lásky k druhému, našeho partnerství, naše schopnosti se dotknout jeden druhého, naší schopnosti se propojit ve vášni, v lásce. Pro mě také Lada je samozřejmě ta, která stojí v archetypu posvátné sexuality. Ne toho, co se v dnešní pornografii zamořené společnosti často považuje za sexualitu. Takže to je taky sexualita, ale za mě to není ta sexualita, která je tady pro nás, pro lidi, jako posvátná možnost se propojit a vytvořit něco víc. Věřím totiž pevně, že propojení muže a ženy je to úplně nejvíc magické, co tady je. Úplně nejvíc posvátné, úplně nejvíc magické, a že to, když najdem klíč k tomu, jak z obyčejného nebo z takového toho instantního sexu, který je prezentován často v časopisech, v pornu, ve filmech, najdem způsob, jak udělat opravdu posvátné setkání, tak to je ten klíč pro mě v lidské existenci k mnoha věcem, zejména k Bohu, zejména k jakémusi propojení se zbytkem existence. Ale to je na dlouhé povídání. Posvátná sexualita, ona je ta, která ví, co vše lze ve spojení být. Co se stává, když muž a žena se stávají jedným. Ne jako mechanická penetrace, ale kdy skutečně se stávají jednou bytosti na chvíli. Kdy z těch dvou dualit, kdy z těch dvou prvků duality najednou je celek. A co všechno se může stát v ten okamžik. A to je její požehnání, to je její poselství, krom toho samozřejmě, že ona je ta plodná, ta hojná ve svém těle, ve své kráse, která je hodně propojena se zemí ve své červené barvě, což je barva zejména i pokrevní linie, naší menstruace, naší schopnosti dávat život. Jo, ona stojí na rozmezí mezi dívkou, která začala krvácet, a matkou, kterou může být díky tomu spojení, které nastane. Že Lada svůdná, Lada krásná, Lada plodná, Lada ta, která stojí a nabízí nám klíč k tomu, co můžeme zažít, co to můžou být za dveře, naše spojení s mužem. A zároveň ona je i stínová stránka. Všechny okamžiky, kdy sexualita nebyla úplně krásná, nebyla úplně chtěná, kdy sama sebe jsem zapřela a šla jsem do něčeho, co nebylo úplně to pravé pro mě, pro mé tělo, pro mou duši. Ona je taky ta samota a ta cesta k tomu, jak najít lásku sama v sobě, sama se sebou, abych nehledala furt kousek něčeho, co mě zacpe, můj černou díru, ale abych já byla celistvá, hledající celistvou bytost, se kterou můžem zakusit něco posvátného. Takový ten moment, já tě nepotřebuju, ale já tě chci. A toto je pro mě poselství Lady, že posvátnost lásky oslavovaná v květnu, kdy všechno kolem je nasáto a nasáto erotikou, smyslnosti. To je Lada, květen, beltej.